Dnes se podíváme na hru Město robotů. Město robotů je textová hra, kterou si ukážeme na počítači Tesla Ondra. Vidíme zde originální kazetu Město robotů, kterou se mimochodem vyměnil od hexadecimálního Dexe. Tímhle ho zdravím. Město robotů vydalo Zenith Centrum. Úkolem hry je ovládat kosmonauta a dostat ho z planety, která je plná robotů. Stiskneme klávesu. Vidíme tu spolupracující organizace. A už nabíhá úvodní text. V této textové hře byl dodáván originální manuál, který obsahuje seznam příkazů. Autorem hry je mimochodem Vít Libovický, který se podílel i na nové verzi ROM pro počítač Ondra. Slyšeli jsme, že Ondra nám teď zapípal. Znovu pípá. Autoři měli asi smysl pro humor, protože na zdravý počítač PMD 2001, který samozřejmě neexistuje. V této hře se soutěžilo o ceny. Aby měli všichni hráči stejné podmínky, byla hra chráněna heslem. Heslo zní Konvalinka. Které bylo vyhlášeno 21. září 1989 v tisku, rozhlase a televizi. Bohužel hra nebyla chráněna dostatečně, a někteří hráči přišli na heslo dříve. Zadáme si novou hru. A už nám naskočila hra. Půjdeme se podívat k jezeru. Tak to nebyl dobrý nápad. Jsem mrtev. Tak opět zvolíme novou hru. A tentokrát si přečteme nápis. Nápis je kódovaný v číselném tvaru a každý ajťák ví, že je to ASCII kód. Brána se nám otevírá. Jdeme do dveří. Teď půjdeme na západ. Směry můžeme zkracovat na jednopísmenné zkratky. Hra Město robotů je multiplatformní. Vyšla na počítače PMD 85, IQ 151,
Sharp NZ800 a taky ZX Spectrum. Kdyby někdo věděl o verzi pro IQ 151, ozvěte se. Zatím se nám nepodařilo ji sehnat. Možná si říkáte, proč tady hraju textovku? Hraji proto, že mě o to požádal fanoušek pod jménem Sid1204. Tímhle ho zdravím. Pořád jdeme na západ. Vidíte, že texty se vykreslují velmi pomalu. Přebal originální kazety nakreslil Kája Saudek. Ten je autorem i reklamních materiálů a plakátku, který získali všichni úspěšní řešitelé. Hra je to mimochodem velmi těžká. Vidíte, že je to nekonečné. Pořád jdeme na západ a nic se neděje. A hle, objevil se nápis, tak se ho přečtem. Tak už vidíme text. Pořád jdeme na západ. A vidím otvor. Zkusíme tam jít. Zadám příkaz jdi otvor. A ocitl jsem se na ulici. Vidíme robota. Stále pokračují na západ. Teď se podívám na sever. A vidím křišťálovou kostku. Seberu ji. Tak jsem ji sebral a podívám se, jestli opravdu mám. Napíšu příkaz inventář. Opravdu ji nesu, zkusím ji prozkoumat. Ha, objevil jsem červené tlačítko. Půjdu zpátky na jich. Za robotem na východ. Stiskl jsem červené tlačítko. Něco se děje. Zkus
zkusím hodit kostku, samozřejmě na robota. A robot nám vybouchl. Zkusím přerušit paprsek. Otevřely se nám dveře. Jdeme do dveří. Jsem v laboratoři. A vidím chemikálii. Tak to nebyl dobrý nápad. Loučí se s vámi Solaris 104 a Retro Gamingu zdar.